Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu. Dneska tady mám Vendu. Dobrý den. A dneska jdem utíkat z čeho? Z hradu, nebo spíš z vězení, který je v hradu. Jo, takže, ježišmar, jak se to jmenuje? Hladomorna? Dejme tomu. Ok, takže jdem utíkat, takže my jsme tady někde zavřený. Ok, tady jsme měli asi nějakého spolubydlícího, který to asi nezvládnul. Trošku jako jaj. Asi, no, padnul hlady. Uj, ať se tady tohleto modrý. Nevím, možná tam asi jo, blast. Dobrý. To je východ. Checkpoint, ok. Tady máme teda nějaký, nějakou divnou... Jak se tam mám dostat? Jo, no, normálně, běž tam, to je skluzavka. Jo, měla se spadnout dolů, že jo? Kam? Ty nejdeš po skluzavce? Ne, jedu, ale jo, dobrý, já jsem myslela právě, že už jsem měla jít někam jinam. Ne. Víš ten trichtýř? Oh, teďka si připadám jak v růžovém akvaparku, kde je růžová voda. Jo, no. Okej. Okay. Já už padám dolů. Já už skoro... Už taky. Nechci říkat, ale tenhle ten pád by jsem asi nepřežila, moje hlava by byla asi... Na padrť. Jo. Udělala by plesk. Jo. Vedu. Dobře, takže jsme se dostali někam, hraje nám i nějaká písnička jak z hradu. Z hradu? Taková ta, já nevím, k čemu bych to jako přirovnala, jo. Taková ta hradební. No. Ne? Jo, ale teďka si říkám, který z nás to řekl líp. Jo no. Oboje dvoje znělo fakt divně. Napište do komentáře, co se vám líbilo víc. Jo. A jo, já tam musím teda vyskákat, trošku už jsem se tam sekla. Protože jsem vždycky, jak se zasekneš na půl, tak to nejde vylíst a nejde to ani se skočit, protože když skočíš, tak skočíš do lů, chápete mě? Vy jste mě viděli, nevím jestli Venda. Zajímavý. Je barel. Je barel a spadnu si, okej. Okay. Teďka jsme jak v nějaký nálevně, když bych to přirovnala, když jsme byli v té době, čo, tak tam většinou říkali nálevna místo nějakej hospoda. Nějaký vinej sklípek. Něco takovýho. Samozřejmě by tam nemuselo být jenom to víno, ale většinou asi jako tam bylo, no. Máme teda, ok, teďka tady máme asi nějakou radioaktivní vodu. Já jsem zrovna chtěl říct, že ve vinném sklípku nebo v nálevně máš i toxickou vodu. Jo, a teďka tady máš dokonce i růžovou, teďka tady máš to svoje víno. Jo. Růžový. Tak tam to byla šrečí voda. Dobře. I to se dá tak pojmout. Vězení? Jo, my jsme to celý obešli. Ok, tak jsme se teda dostali teda sem. Tam nemáme jít, máme jít asi tudy. Jo, tamhle vidíš tu šipku modrou? Jo. Může tam se máme dostat? Asi jo, ten týpek najednou se rozpad, viděli no, jste to? No, nemá hlavu. Ale předtím byl v pohodě, když jsme tam šli. Až pak udělal kaput. Jestli to spíš nebylo o tom, že jako chtěl se nám poklonit a... Moc to dopadlo tak, jak to dopadlo. Trošku jinak to dopadlo. Počkej, ale tamhle musí mít pro hammer. Nebo je to otevřený? Ne, musíš tam dojít. Okay. Necháme to na Maki. A co když to musí mít každý svůj? Já doufám, že ne. Pojď Maki, to dáš. Pohodě, mám to. Maki kladivo. Kladivo. To je jak Maki ve Free the Facility s kladivem. Jo, pravda. Pravda. Tak jo, roztřískávám to. Jo, dobrý. Máte to taky? Dobrý. Prej, hrdinka Maki. Hrdinka Maki, ano. Yeah. Ježiši Maria, to vypadá nebezpečně. Maki, vytáhni kladivo. Ty vogo, jakože... Au. Dobrý. Kdyby... Vážně? Vážně, až úplně na konci. Nevadí, já si to teda dojdu ještě jednou. Teda pokud to stínu, teďka to spadne, jako, no je samozřejmě, že to spadlo, tak zdrhám. Máme tady teda dalšího týpka, který je tady přivázaný, okovaný na řetězích. Oh, hele, to fialový, vidíš, tak to je hezký. Oh, to vypadá jak buď, asi západ slunce bych spíš řekla, nebo východ slunce, spíš asi východ, když tady máme, chápu se. Východ fialovej? No, tak prostě tady mají jiný nebe, no. Jiný, jak se to jmenuje? Ty jiný výpady, který to způsobují. Jo, takhle. Nebo fialový slunce.
Nebo... Tady je dost otázek, teda dost odpovědí, hodně odpovědí. Ježíš, a co je tohleto? Jo. Utíkáme. Jdeme. A tady se to zvedne taky, jo, dobrý. Dobře. Teď krásně jdeme teda nahoru, posledně tyhle ty schody se mi vždycky líbily. Ale pokud jste byli teda v hradu někde nebo v něčem, a nebo ve výhlídce, ale jsou tam tyhle ty schody, tak jestli jste se všimli, nikdy nechoďte tudy takhle u toho, protože se vždycky rozsekáte. Já jsem vždycky přesto chodil rád. No. O, je, Maki, musím se dát pozor na ty, na šípy. Na šípy, tam jsou nějaký šípy? Já tam ještě nejsem. Pozor, šípy. I když ona je asi minimální možnost, že tě jeden z nich hitne. Jo, pohoda, mám to. Tak. Krása. Dobře, teď se nám tady i, máme nějakého zombíka, lávu. Dost zajímavý hrát, teďka si trošku připadám jak v Hobbitovi, kde vlastně, jestli jste to někdy viděli, tak jak tam pak vlastně dělají to zlato, aby vlastně... On mě sežral zombík. Mě tak trochu sejmul ten... Vozajk. Je vozajk, jo. Aj. Tak prostě jak v Hobbitovi, že jo, tam tohle mají taky. Takže, teďka přeci, já tam teďka nejdu, vidíš jak to šlo. A sežral tě... Jaha, ono to mělo sežrat. Ano. Dobře, takže jdeme opět, jestli si pamatujete lidi, tak tohle to už jsme někde měli. Tyhle, přesně tyhle ty jakoby dveře do žaludku. Pokud víte, tak mi to napište do komentářů. Co taky divný. Taky jak kdyby se před tebou přímo otevřela část střeva. Jo, v podstatě, ale jako jo. Dobře. Ale musí se nechat, že na to, že to je zombie, tak má celkem jako dobrý střeva. Nebo jakože ne střeva, nebo jako ty dutiny, že jsou hezky růžovoučký, nejsou žádný tlejecí nebo takhle. Jo no. Teda tak bych si to představila, já kdybych byla zombík, tak určitě tleju. Si vím, že by tady byly samý mouchy. No třeba nebo prostě nějaký zelený, hnusný, porostý, chápeme se. Boj. A ne, že to je takhle úplně jako zdravý člověk. Jo no, ne, na toho tomu jsem zase spadl. Já ne. Dobrý, mám to. Jako, já už to mám po třetí o tohle. No vidíš, já to dala na poprvý. Maki. Vidíš, teďka jsi to už taky dál. Jo. Aha, ty jsi spadnul. Já jsem se už hezky řekla, otočila, že už půjdem a pak, aha. Maki, no. Nevadí, tak Vendo, pojď. To není možný. Zase jsi spadnul? No. Pěkně, no. To zvládneš, na popátý. Na popátý? Na popátý, no. Tak na pošestý. Nechceš být sticha. Dobře, už jsem sticha. Takže tím pádem asi počkáme, než to Venda doskáč. Já jsem umřel. No sláva. Tak jo, já jsem se aspoň chtěla napít. Venda to hezky zvládnul. Ale tohle typuju, že bude rychlý. Už to leze do zatáčky, Maki. Ano, Maki spadla. Ah. Maki spadla. Ne, špatná strana. Je. Nesmíte dávat pouštět dvojitý V. Nevadí, tak ještě jednou. To se nemohlo dotknout. Aspoň vidíte, v čem já mám problém a v čem má problém Maki. Jo, jo, přesně tak. Dobrý, mám to. Ale měla jsem to za kratší dobu než ty. Teďka jdeme dolů. Slide! Jo, mhm. Je, yeah, získal jsem nějaký robuxy, brej. Já jsem tak trochu zapadla do... Do díry? No, jako já jsem byla strašně moc rychlá, tak jsem tam jako dojela a spadla. A jako otočila se zpátky. Ježišmarja. Oh, tohle je prostě jak v Hobbitovi. Takže a dej jedničku. Máš mi prachy. A jo, hustý. My jsme vlastně okradli krále, pokud to tak chápu. Jako asi teoreticky jo. Asi jo. On mě zabil. Meč tě skoral, nebo nevím, jak se tohle jmenuje. Halapartna? Asi. Vůbec nevím. Ty už nemáš z prachy? Ne. Ha,
Maky to zvládla. Zvládla jsem to, lidi. Jsme bohatý a jsme tady z tohle hradu pryč. Musí se nechat, že je to fakt hodně hustý. Ne, tak my se budeme dostávat dál. Tady je teda checkpoint. Dej mi ty prachy. Ale všimli jste si, že tady skáčete někam? Kam? No to tam jsme skákali předtím. Tam jsme skákali, aha. No a co teď? Tudy. Jaha. Já jsem tam původně nechtěla jít. A rychle jsme se jako přemístili, nevím, od někud někam. Teďka jsme jak v Egyptu. Jsme v, u pyramid, no. U pyramid, počkej. Ano. Což další prachy, co? Nedostanu. Sakra. Tady je smůla. Aspoň jsem chtěl aspoň nějaký. Práv hezky. Jako fakt hezký, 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 musí se nechat. Ale trošku mě zajímá, kam se dostaneme teď. Maky, proč na mě ležíš? A jo, jsem tě zalehla. A bohužel jsem s tebe musela slíst, aby se zvednul. Tak nediv se. Oho, to už jsem čekala, že tam nesmíme chodit. A tady, bych řekla. Jo. Takže my jdeme vykrást ještě hrobku, pokud ještě to tak chápu. Ještě nějakou hrobku teda, no. Nebo aspoň to tak vypadá. Ty prachy si dám pryč, protože už mi celkem vadily. Teďka jdem po nějaký, jak to říct, tyčce, která je porostlá nějakým... Mechem? Mechem a neklouže. Aspoň, že tak. Okej, okay, ježiš, teďka se nahoru tudy někam. To tu nemáš ráda. Ne, ne, ne. Ale tady to je jako svým způsobem tlustý. Mám to. Nevadí. Tak ještě jednou. Dobrý. Dobrý. Už jsem si říkal, jestli na makinu zase něco spadne nebo no, ne. No, já jsem si to říkala taky. Paráda. Krása. A teďka... Oho, jako musí se nechat, že to vypadá fakt hezky. Oho, teďka tady máme nějaký liánu, trochu to vypadá... Joha. Já jsem ve vodě. Já jsem taky ve vodě. To jsme asi neměli tam dopadnout do té vody. Takže reset charakter. Našli jsme chybu. Trošku mi to připomíná, jak... Jo, tady! Kam? Já jsem zase spadnu ono dolů. Ono to není vidět skoro, nebo my jsme si toho nevšimli. Tady je opět taková, jak to říct, to prkno, nebo jak jsme šli potom, vidíš to a bílý? Jo? My jsme si toho nevšimli, vidíte? Ale trochu mi to připomíná jak fazola, kouzelná fazola. Že to mělo ty listy a nahoru a tak. Jo. Asi v tom každý vidí něco jiného, já tohle. Jak jsi tam skočil. To je mega. No, takhle. Dobrý. Hele, poklad. A jo, takže dostaneš další prachy. Ne, nedostaneš nic. A musím tam jít? Joha. Tak jo, chtěla jsem to obejít, bohužel mi to nevyšlo a musela jsem spadnout taky. O, tady máme hady a vypadá to jak... No, chápeme se. Zmetci nám nechtějí dát peníze. Já je mám. Ne, já už je taky nemám. Dobře. Nevadí. Stále jdeme nějakou džunglí v podstatě v té, co je ta archa v podstatě. Je zajímavé, že tohle všechno v té pyramidě. Jo, jo, jo. Že jo, když se tak vezme, že jo. Ty bogo, tam jsem neskočila. To už se asi už nikam neskočím, co? Tak asi ne, teda mám reset. Teď já jsem chtěla říct, že většinou jakoby v té poušti nebo takhle, tak nemáte, že jakoby tu Amazonii, nebo jako, jak se tam jmenuje? Teď dávali krále škorpiona. Nevím. Tak, no prostě jak tam je, že jo, oáza. Oáza. Tak tohle je vlastně oáza v té pouští. Pouště, egyptský pyramidě. Jo, takhle to myslíš. No nemáš ji venku, ale máš ji vevnitř. Jo, to jo. Protože co si budeme celkem, je tady i dost vody. Teda trošku jsou nepraktický ty listy, jak jakoby přesto... Tudy. Jak tam jakoby překážej v podstatě. Aha. Ale vždycky jako... máš dvě cesty, ale čuš na to. A jo. Nedomůžeš ochcat. A jo.
Hustý. To nemusíš vůbec obcházet. Se to dalo vlastně zkrátit, když se tak vezme o celkem dost velký kus. To je ono. Ježiš, co to tam je? Nevím, ale nemůžeš spadnout dolů. Jo, po tomhle. Teďka zase tady nějak nahoru se dostaneš. Teďka jsem to viděla. Vy ne? Já jo. Co? No, to kudy máš jít, ale mě by zajímalo, co je tady dole. Jo, aha, to je jako pára od lávy. Aha. Takhle. Trochu to vypadalo, jak kdyby tam byl kus velkýho Kurňa. Zlata, který se otáčí. No. Je, Maky spadla taky. Tak aspoň na tom nejsem sám. Vlastně na stejném místě jsem spadla. Protože mi tam vadí ty listy. No, mě taky. Dobrý. To je právě to, co jakože tě má jako odradit, nemá to být tak jednoduché. Teda upřímně teďka, když poslouchám opět... Proč jsem umřel? Tu písničku, nevím. Tu písničku, tak by se tam hodila asi už jiná. Nevadí. Ale nevadí, no. Vůbec nevadí. Já už jsem nahoře. No já se nemůžu furt dostat na ten pod... Dobrý. Ten žebřík, víš? Ne! Já jsem spadl, debil. Já tě viděla. Tak ještě znova asi po pátý, dobře, žebřík. Paráda. Nahoru zase žebřík a seš nahoře. Tak jdem ven. Jdem ven, kde se teďka objevíme? Nahoře. Na hradě? No, asi jo. Ne, v pyramidě. A řekla bych, že jsme teda na konci, pecka. Zvládli jsme to, lidi. A co ty peníze? Jsou tady, ale nedostaneš je. Cože? Bohužel. Ok, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Doufám, že se vám to líbilo, určitě si to zahrajte. A my se uvidíme u dalšího videa. Takže se mějte krásně a čus. Čus.